bylo to pro radost, aby jsme měli v bytě, aby nám tam něco vyselo. Prostě Jiří Padeta, který maloval jako mladej a dělal pěkné věci, tak prostě bylo třeba prostor, ten sklep, kde jsme bydeli, nějakým způsobem rozveselit. A barvy se používala bez světla, jo? A jenže jsem věděla, jak která barva zní, jak vypadá, a tak jsem to používala. No a to je všecko. To je, já si nezakládám na tom, že jsem takový umělce. Jako, jsem ráda, že existují lidi, kteří tomu rozumějí. Není jich mnoho. My jsme vlastně pracovali na tom, aby jsme ukázali pokud možno vše, co je dostupné. To znamená ty 50. ty začátky v 50. letech, to znamená obrazy, potom ty kresby, které jsou jako krásné, že jo, ale jsou malé, taky těžko k sehnání, a dále potom ty poslední dva roky, které vlastně ukazují, že je tam určitá kontinuita, ale přece jenom jako se to někam posunulo. Taky vlastně ta výstava nemusela být. Ona nechala na mě, jestli to, ukázala mi to, jestli si myslím, že to je zajímavé. Ludmila Padretová, která je dnes považována za první dámu českého poválečného informelu, respektive v širším kontextu české poválečné lyrické abstrakce, začala soustavně tvořit v roce 1951, kdy vlastně ji k tomu pobídli jednak její přátelé a především její budoucí muž, vynikající pozdější historik umění Jiří Padrta, který mimochodem sám také v té době výtvarně tvořil. Ale každopádně tohleto byla vedle Vladimíra Boudníka první umělkyně, která se radikálně a přitom naprosto logicky propracovala k čisté abstrakci v polovině 50. let. Padretová, přestože jiné další výtvarné školení neměla, tak dnes víme, že ona měla mimořádný cit vlastně pro výtvarné umění, který byl patrně dán z hůry, a vlastně během 5 let, čili do roku 55, nutno si uvědomit, že tehdy bylo teprve 25, v tom roce 55, vytvořila takový základ, nebo dá se říct vokabulář toho, co pak převedla do abstraktní polohy. Od roku 55 už její tvorbu známe poměrně dobře. Možná je dobré předeslat, že vlastně Ludmila Padretová skončila se svojí tvorbou v roce 1961 a tehdy velkou část vlastně své tvorby z těch 50. let zničila. Takže od toho roku 55 vidíme, že tehdy byla na jedné straně fascinována, na druhé straně okouzlena tím, co se odehrálo samozřejmě už v dobách legendární moderny, překračující do avantgardy, čili jak vidíme, byla ovlivněna jak expresionismem, tak na druhé straně fauvismem. A nicméně přes veškeré ty vlivy, tak vidíme, že Ludmila Padretová, která do té doby neměla vlastně žádnou větší zkušenost s klasickou olejovou technikou, tak už tyto výrazně barevné krajiny pojednala jednak nesmírně suverénně a jednak s velikou barevnou invencí, byť tam třeba najdeme vlivy od Noldeho až třeba po Kandinského. Po té zmíněné expresionisticko-fauvistické fázi, která vlastně trvala neuvěřitelně krátkou dobu, jenom jeden rok, Ludmila Padretová v uvozovkách doslova skočila do abstraktního výrazu.
Nám se to dnes může zdát jako skutečně jakýsi převratný skok, nicméně je třeba si uvědomit, že přesto, že to další dílo po celých 5 let se vyvíjelo u autorky abstraktně, tak pořád v něm najdeme jako stopy nebo zážitky z krajiny. A právě ten obraz, který je po mé pravici, pochází už z roku 55, čili to jakési předznamenání, velmi důležité předznamenání té její následující tvorby. Jmenuje se Podmořský svět a jak na něm dobře vidíme, vlastně to, co všechno v sobě autorka uložila během, řekněme, studia, předcházejícího studia krajiny, tak najednou převedla naprosto suverénním způsobem do de facto abstraktního výrazu. Mimo vedle klasické štětcové malby začala používat velmi výrazně také špachtle a dokonce do těch barevných past často rila obráceným koncem štětce a vlastně ten výsledek i po těch více jak 60 či kolika letech působí naprosto svěže. Máme dojem před tím dílem, že vlastně ta práce vznikla jakoby dnes nebo včera. Po krátkém, dalo by se říct, přechodném období, čili letech 55 až 56, kdy, jak už jsme to zmínili, u té mořské krajiny přecházela k té jednoznačné abstraktní formě, tak od roku 1957 až do roku 59 vznikají její vrcholné informální práce. Ty se ovšem vymykají celé tehdejší neoficiální výtvarné scéně svým pojetím především z hlediska barvy, ale u Padrtové na rozdíl od dalších autorů je ještě víc důležité gesto, které je ovšem spojené právě s výraznou barvou a s potřebou vyjádřit tedy malířskými prostředky prostor. Jeden z těch vrcholných obrazů, který právě pochází už z toho roku 1957, se jmenuje Modrý, další vrcholný obraz Hnědý, už podle vlastně těch sporých názvů vidíme, že vlastně autorka opravdu kladla velký důraz na barevnost svých pláten. V té době byla nejenom že jedinečná, ale na rozdíl i od Vladimíra Boudníka byla ta, která řekněme informální koncepci dovedla zcela suverénně převést do obrazové polohy. Samozřejmě to vrcholné období, čítající zhruba ty 3 roky, mělo jakési své ještě další fáze. V tomhle případě je potřeba vypíchnout období prací, v nichž autorka reflektovala vodní hladiny. To samozřejmě souvisí s jejím dětstvím a dospíváním, tím, že vlastně žila v Třeboni, tak vlastně byla od dětství fascinována právě hladinama především rybníků. A v roce 56 vytvořila celou sérii obrazů, které nám připomínají až dálně východní kaligrafii, které se jmenují Reminiscence na vodu. A z toho roku pochází také jeden z mého pohledu klíčových raných obrazů, který sice se jmenuje bez názvu, ale druhý pracovní název, který tomu obrazu dala sama autorka, se jmenuje Damoklův meč. Tento obraz, byť není na první pohled tak přitažlivý jako ty její pozdější výrazně barevné práce, je právě fascinující tím suverénním zvládnutím obrovského formátu, který je evidentně už traktován skutečně informálně. Samozřejmě já žila v té atmosféře a
Já nemusel nikdo dvakrát nic dělat, já se dala pokusy, takže toho titulu něco vzniklo a teď po těch letech se to jakoby zúročilo, no, tak dobře. Vedle malířské tvorby, z níž se dochovalo do dneška asi 40 obrazů, se Ludmila Padrtová souběžně a vlastně dá se říct, že ještě intenzivněji věnovala kreslířské tvorbě. Z toho jejího raného díla, jehož část bohužel počátkem 60. let zničila, se do dneška dochovalo asi 250 položek. Většinou jsou to práce komorních až miniaturních rozměrů. Nicméně, podíváme-li se na ně pozorně, tak k našemu úžasu zjistíme, že mají v sobě nejenom křehkost, ale na druhé straně vlastně až jakousi svébytnou monumentalitu. A podobně jako u její malířské tvorby, tak i v těch kresbách, přestože jsou vlastně důsledně abstraktní, tak stále tam nacházíme jisté ozvuky krajiny, popřípadě přírodního dění. Autorce evidentně vlastně to médium papíru a takových lehčích výtvarných prostředků oproti těžkému oleji. Ta práce tohoto typu evidentně vyhovovala a hlavně své kresby vytvářela s takovou chutí, že se oprostila úplně od všech takových základních pouček, jak se má vlastně kreslit, jaký materiál lze či nelze kombinovat s jiným, a vytvořila jako nesmírně vlastně subtilní a zároveň experimentální práce. A navíc, protože její imaginace je, dá se říct, nevyčerpatelná, nebo už tehdy byla, tak řadu těch věcí vytvářela tak, že z větších kreseb vyjímala jakési výřezy, čili je v tom něco společného s fotografií. Ty výřezy si nepředkreslovala, ale přímo je vyřezávala z té větší kompozice skalpelem. A my dnes můžeme obdivovat i to, jak má vlastně jakési vynikající vnitřní oko. Na tuto tvorbu pak k naší radosti navázala pro všechny překvapivě po 50 letech odmlky, pokud tedy nebudeme uvádět její fotografické práce ze 70. a 80. let, které tedy vytvářela jenom pro svoji potřebu, nicméně jsou také nesmírně výtvarné. A od roku 2011 do roku 2013 vytvořila několik set nových kreseb, které vlastně na jedné straně vycházejí z té její rané tvorby, ale na druhé straně jsou v mnoha směrech ještě svobodnější, experimentálnější. Nicméně, co je spojuje dohromady, je to, že opět i v těch nových, ryze abstraktních, na první pohled pracích, se setkáváme se stopami krajiny, či toho již zmíněného přírodního dění.